Witamy w Polanii, bija jako prawni, przeciągam tego na drugą, zalega rejmanie. Ale bija pomału, Angela Szmycła, wybornie. To zmiło na postucznie, do tego rękola, wykus. Nemáme dneska první pivo, ale máme velice rychle, ubíhají také favorité z SK Leska. Doktor zubního lékařství Hona Beneš vychutnává, no a ještě doktor Daniel teda, troška tam je, jo, ne? Tak, ať ho někdo ty odběhl až závěru. Vypadá to, že to řekl jasné, všichni z jedné strany, SK Veska, který odbíhá na sbírku, ale první zřejmě budou rododendrony. Máme na sbírce taky Jandy Smicu a Vikus ze své jednočinné štafetě. Nezapomeňte se předat čip, to je důležitý. Tak děvčata ze štafety OAV, devítka, ty si dokonce předávají drasy. Takže jsou štafety o něco divácké atraktivnější, než by se dalo předpokládat. Tady máme také první lekce, jsou first British relay. Number 6, run and fall over. To John Liston, drinking and...